Jan Bohuslav Miltner, čeští obránci Vídně před Turky roku 1529. Část třetí. Obráncové čeští neopomenuli pobřeží Dunajské kolím oplotiti a tím parkánem břeh opevněti. Mimo to zřídili mezi mostem padacím, někdy, což nevím, jak se jmenoval, Kterak jinak přeložití branou solní předhradí a bašty sklád houžví pevně svázaných. Těmito vory a nasypanými hradbami byla zeď městská jen 6 metrů široká a příkopem dosti málo chráněná, v takové míře zabezpečena, že na potom ani střelba z lodí tureckých, ani střelba z baterií nepřátelských ji na této straně poškoditi nedovedla. Zatarašiv se, všechny brány nechali obráncové Vídně bránu solnou, Čechům svěřenou, pro výpady otevřenou. Pročež zde bylo třeba zvláště bystré neúnavné ostražitosti? Ani turečtí plavci, říkali jim nasadisté, těkajíce po tuto krajinu znepokojovali. Z hrubých kusů, celkem nečetných, Vůbec měli 72 větších děl, připadali na šestý kvartír českými obránci hájený, anebo pomáhali ze sousedních kvartírů spolu hájití tento šestý okrsek obraný následující. U rohu, v rohu, u židovské věže, vně, v polověži dvě sokolnice a vnitř ve španělské baště jeden kartoun a jedna velká válečná hadice zvaná Noha, Graif. Na Vysokém mostě a v ulici řečené Rengase v zahradě dvora Solnohradského první zpěvačka Singerin a jedna půlhadice namířené na Dunaj a ostrov Verd, nynější Leopoldo. U brány ostrovní na Ravelíně dvě sokolnice a dvě jiné sokolnice na Ravelíně věže Solné. Mimo větší děla byly na věžích a zích rozloženy ještě dvojháky, jednoduché hákovnice a půlháky. Za času pilného toho zbrojení přitáhl Soliman opustit 9. dubna 1529 Cařihrad do Uher, kdež přijímal hold Jana Zápolského, dále pak biskupa Velkovarackého, Záhřebského a jiných, jiných zrádců. Dne 8. září dostavil se do tábora tureckého Pavel Vardaj, arcibiskup Ostřehomský, který opuštěn od výše řečených čtyř šlechticů uherských, potom v českém kvartíru zůstávajících, počas obležení u Turků před Vídní set, setrval. Zmocniv se budí na Ostřehoma Totiše a Komárna, oblehl Soniman staré hrady Uherské, odkud četná obsádka hned jak stihla sem zpráva o vzetí Budína byla odtáhla. Zbývající ze zástup 300 Čechů se ovšem nemohl dlouho brániti a upadl v zajetí, když prý dosti v Lídně s ním naloženo. Poznámka pod čarou, že autora, že města Uherská mývala na mnoze obsádky české, jež to uhrům málo důvěřoval Ferdinand, vysvítá z listu Zděnka Lva Zrožmitála rozmit, z a Blatné v z Riesenberka ze dne 28. července 1527, kdež píše Král má Edemburg a Prešpurg, zámek a týbrn a najsídl, a ráčil je dáti osadití Čechy a Hendrych Valecký a Šlajnic, že jsou hejtmané na zámku přes Prešpulce a že mají 200 pěších Čechův a moravčiců a uhrů 75, tak aby bylo Čechů 2 a Uher 1 na tybní též. Zprávy o vzetí starých hradů si velice odporují. Vesel na staně 268 a Štern na staně 4 praví, že byly odevzdány bez odporu. Ale, dle Ortélia, se Čechové vzdali, podle Jovia se udatně bránili, až když padl velitel, couvli a byli porubáni. Just Hanfi a Dereva vypravují, že obsádka zapálivší staré hrady je opustila. A jdeme dál. Jednoho z těchto Čechů jazyka německého, mocného, poslal Soliman do Víně, do Vídně s vyřízenou, že je zdhotov poslatí obráncům i ty ostatní zajaté Čechy na pomoc. Posel byl však zároveň s dvěma zajatými Turky, jimž dáno po dvou dukátech, poslán zpět s odpovědí, že ve Vídni mají dosti do válečného a té pomoci od Solimana, že nepotřebují. Jedině Břetislavy nemohl se Soliman zmocnit a na obsádkách hradu i města, kdež stálo tři tisíce Čechů, statečně odpírala. Ano, i potom mě za obližení Vídně Turkům Lesgis škody působila. Před blížícími se Turky se utíkali mnozí výdeňaně, výde, výdeňané, spěšně a hromadně na venek ke vzdálenější a nebylo divu, neboť doslechli se o hrozné nelidskosti turkův. Hned dne 21. září 1529, kdy sultán dlel ještě u starých hradů uherských, objevili se před Vídní první akinžiové, turečtí to harcovníci, to cesta byla označována krví povražděných křesťanů, dýmem spolí polí se valícím a plameny ozařujícími spálené a vydrancované osady. Jejich rozlišná jména u jednotlivých národů, jako honci, paliči, plenitelé, kosiči, rasové, pitlíkáři a jiné, naznačují z dostatek jejich řádění záhubné. Tehož neučinili srbský válečník Pavel Bakič... <těk> Byl to znamenitý vojevůce srbský, který byl roku 1527 za své zásluhy jmenován velitelem Rábu. V roce 1529 bránil u Vídně most přes Dunaj. Tak tento válečník Pavel Bakič a krajinec Sigmund z Višně Gory, čili z Weichselberka, výpad z 200 koni napadli nepřítele, a vyklidili oba břehy Dunajské. V obou následujících dnech, tedy 22. a 23. září, byla předměstí Vídinská od obránců pobořena a z části vypálená, aby se tu nepřítel usadit nemohl. Dřeva stavebního užito částečně ku hrazení, týž osud zastil z téže příčiny, hrad Markrabat Rakouských na, naho, hoře Leopoldově. Harcovníci turečtí zapálili kartuziánský klášter před Vídní a most v táboru. Lidé choří z chorobince u svatého Marka jsou od nich bídně udáveni a rozsekáni. Chtějí se osvědčit svou udatnost a vyručí, vyrušití harcovníky turecké, podnikli obráncové Vídně dne 23. září výpad branou světniční. Hrabě z Hardetka zesílil k tomu kon, konci svůj oddíl až na 500 jesů, kteří za branou se setkali v ohromnou přesilou jízdy turecké, na níž prudce udeřili. V bitvě tady svedené vyznamenal se skvěle sleský šlechtic Krištof Zetlic z Gerzdorfa, když se s ním kůň svalil a jemu utekl, zachránil chrabrý praporečník tím svůj praporec, že jej hodil druhovi Vilémovi z Oberbeka, rodáku Brabanskému, na čež pěší zetlic, ještě hrdinsky, na kopci jakém se bránil. Ozbrojený byl odveden, odzbrojený byl odveden do zajetí a představen sultánovi, o čemž níže bude si šíře promluveno. V této kruté seši, seči byla tuším šlechtici z jízdy Hardekovi hlava od jednoho turka stěta, nakopína kopí a s velkou slávou na odiv nosena. Celkem jsou padli vojíni tři a čtyři křesťané zabiti, sedm jich bylo zajato, mezi nimi zetlic ti <tí> zajatí, bylo jich sedm, museli na sedmi kopích nést hlavy tří padlých vojínů a čtyř zabitých chorých. Dne 26. září poslan k Turkům zpět výše zmíněný zajatec český s dvěma zajatými Turky. Téhož dne dorazil konečně k Vídni sultán Soliman s 250 tisíci muži majíce Turci sebou četné a hbité loďstvo, mohli již dne 26. září Vídeň ze všech stran sevřít a úplně obklíčiti. I přerušeno též všecko spojení s Ferdinandem a královským českým, odkud hlavně pomoci čekáno. Solimanův skvostný, čalouny, drahocenými koberci, zlatými záclonami a divany opatřený Četné komnaty zavírající zvenší štíty se zlatými makovice zdobený stan se skvěl v jihovýchodní stranu od Víně blíže Simeringa na témž místě, kde později zbudován letohrádek Nové stavení. Dnem i nocí střežen sultán stylu kostřelci obklopen sa pravidelnou jízdou a dvanácti tisíci janičáry. Vlevo ode hlavního stanu Solimanova či lépe za ním až ke Švechatu, tábořil Beglerbek z Anatolie od Simeringa až po Vídenský vrch na jihu města a k silnici Krajinské se položil táborem Velvezír Ibrahim Paša vpravo od Simeringa Defterdár s kancelářemi. Opodál tábořili zrádcové uherští, strážce Koruní Petr Perény, biskup Ostřehomský Pavel Vardaj et t. Cera. Od svatého Marka až k Vídinskému vrchu napříč se rozložila ohrada dělostřelecká s třemisty většími i menšími děly Topčibaši, to je generál dělostřelstva, a Toporabi, tedy velitel vozatajstva, Džebe Džibabši, generál nad střelivem, Ibrahim Dželeby. Za vídeňským vrchem stál Paša Bělehradský, Kaučuk Baliberg, velitel předvoje. Od vídeňského vrchu k městu, obloukem až po chuduminec, postavil se vojskem svým Chosrev, Paša Bosenský, velitel zadního voje. Předebranou hradní u svatého Oldřicha tábořil náměstek Beglerbek, z Rumélie, s bulharskými, chorvatskými a charvátskými a srbskými vojíny. K Deblingu postoupil Sanjak, náměstek ze Smedereva a na Sporkenbihl až k Heiligenstatu Paša Mostarský z Mostaru v Hercegovině. Před branou světničtví světniční se položil Paša náměstek z Ruma, to je z Amázie, nad Jesil, Irmakem v Anatolii, jihovýchodně od Sinope, a podél Dunaje nahoru až k Nusdorfu tábořil Kásim, vojvoda z Martolózy a Nasádisty, to je hraničáry a plavci. Pak rozdělili Turci své vojsko v 16 táborů. Mimo mnoho jiné přípravy dotčené, sdělali obráncové Vídně uvnitř hradeb odebrány světničně až ku korutanské u vzdálenosti asi 20 stop nový násep a nový hradební příkop. Dřevěné střechy byly strhány, dlažba vytržena, hasičské stráže rozestaveny. Obrané okrsky či kvartyry jsou ustáleny i osazeny ale bylo obraně velice na újmu, že janičáři ve předměstích se usazovali v domech jen poloporozbořených a tak kryti se přibližovali k hradbám. Hned na samém začátku jeli se u brány korutanské kopati pod kopy. <kly> ne 27. září o 9. hodině raní učiněn prvý poplach a výpad. 500 tureckých nasadů, to je malých lodí dunajských, se plavilo od Simeringa proti vodě až k mostu dlouhému a vlčímu. Muslo se rozložilo na luzích dunajských. Ze města vypadlo tři tisíce pěších a několik set jezdců, bezpochyby z Čechové, ještě se to dělo při jejich kvartíru. Ti táhli přes moc padací na luhy a přinutili Turky k ústupu tak, že museli položit se dále vzhůru na tábor. Rodě rakouské, 28 větších i menších rodí a člunů, nemajíc... Nemající lodníků museli být spáleny, také most táborsky zapálen, most padací částečně stržen od obránců, přičemž asi pomáhali Čechové tuto krajinu hájící. Přišet právě tehdy až do Kremže a uslyšev o přerušeném spojení zůstával Falzhrabě Fridrich v tomto městě. Bašta Česká od padacího mostu k solné věži sahající, odpírala výborné střelbě turecké, obzvláště z velkého těžkého děla, postaveného zavodou. Vlastní útok dobyvatelů byl namířen na čáru ode hradby u kláštera Augustinianů až k věži mezi branami Korutanskou a Světniční, kde velitel Ek z Rajchachu na jižní stranu města. Zde prokopávali se hluboce a mocně ke zim městským a ke věži brány korutanské více než 40 průkopy, což byly průchodné příkopy. Jichž str... to strany obkládaly prkny a hnoje. Na té straně střílili na město ze sokolnic i z ručnic. Kule vrážely do věže chrámu svatého Štěpánského a do jiných vysokých budov. Celé ulici Korutanské nikdo nebyl jist před krupobitím kulí a šípů. Některé šípy, vystřelené od osob vznešenějších, byly omalované, perlami vykládané i jinak ozdobené. Ještě jiní metaly šípy prý zlatem a drahými kameny vyšňořené. Ne 28. září vypadli si praporce z brány hradní a přepadli turky, z nichž několik set Pobyto. Mezi byl tak byli také jeden Čauš a dva setníci. Odpoledne o druhé hodině pokoušelo se osm lodí plujících od Lisé hory s nákladem pušek a ručnic přistátí u dlouhého nového mostu. Střelba od brány ostrovní v kvartíru Čechů, hlavně od Španělů, udržovaná, přinutila je však k ústupu. Od onoho dne až do 15. října. Umlkli všechny zvony a hodiny. Neslyšeli více vyzváněti, leč na poplach. Čtvrt hodiny se byli jen na malém zvonku. Dne 29. září o svaté Michale, v kterýž den hodlal dříve Soliman, či vlastně Ibrahim ve Vídni snídati, vsedl velký vezír celou svou jízdou na kůň, a objížděl město, má na hlavě obyčejný šál. Dva knechtů a pětset jezdců, jimž velel ek z Rajschachu, vypadlo branou korutanskou a udeřilo na nepřátelské děloviště s úmyslem zatloucí děla. Avšak janičáři i jiní Turci udatně hájili své braterie. Španělský plukovník Lois Davalos učinil s jednou s první setninou to, že branou výpad do vinic, které se rozkládaly na potomním obhradí. Na zpáčečním pochodu byly od nepřítele napadení. Jinak byla obsádka bodré mysli, souce stravou i nápoji tak hojně opatřena, že za přílišné hojnosti a přebytku i nepořádku vzniknou tím mohly. Nepořádky vzniknou tím mohly. Každá četa nebo rota dostávala totiž denně živého vola k tomu sůl i jinou přípravu, osm velkých bochníků chleba a 15 mázů vína. Někteří kopiníci však nejsou se silnému rakouskému vínu zvyklí a z těch byli tuším asi Čechové, spili se někdy po požitím neobyčejného nápoje a příliš dlouho vyspávající bývali méně bdělí. Z této příčiny učiněn od polních písařů popis zásov potravních a snížen podíl vína o pět osmin a chleba o dvě libry. Celou noc tu pršelo při neobyčejném mrazu. Také 3. 30. září pršelo a mrzlo. Pervanebek, motýlový kníže, plukovník nad jízdními žoldnéři, dorážel na město ze strany mostu padacího, a zajal zde stráž kopiníků, z nichž někteří prokláni, ostatní byli do města zahnáni. Zdá se, že tu byly Čechové přepadení. se sice ovšem hlavními útoky svými na bránu Korutanskou, dotírali Turci nicméně také v jiných stranách, ale spolu střelbou na obránce zdí městských, Již soud se pak dosti dobře kryty staveními jen polopobořenými a přibližovali se k úhradbám tak velice, že dne 30. září odpoledne vojina Českého úzdí městské na stráži stojícího mezi Čcimbuřím zastřelili. Prudké útoky tureckého vojska na bránu Korutanskou vymáhali zesílení tamnější obsádky. Proto sem se dostavovali vojenští komisaři a radové z těch Bernard Říčanský z Říčan se zbrojnou družinou svojí a mezi ní někteří Čechové, kdykoliv zazněl poplach, tak sem byl též mimo jiné přeložen celý praporec Kašpara Říčanského z Říčan, který tudíž pomáhal hájiti část hradeb nejvíce ohroženou. Tady zajisté vykopávali Turci hluboké i rozsáhlé podkopy, kýž objevování užíváno se prospěchem tyrolských havířů. Sem v tu stranu nejprudčeji střílívávali na město. Dále položení ještě v tuže stranu a sice mezi bránu Korutanskou a klášter Augustinianů, udatný krajinec Kocián a Zigmund Leiser se svými odíly a posleze Španělové dříve u věže v bídě postavení dovední prý to byli ostrostřelci. Možná, že věž řečená v bídě od Španělu opuštěná na potom osazena a hájena ze sousedního šestého kvartíru od bojovníků českých, ačkoliv se o tom určitých zpráv nenachází, zdali a která Španělové tu nahraženi. Ne 1. října, byl to pátek, byli všichni vojevůdcové turečtí i s velkým vezírem u sultána v Ebersdorfu, aby jemu vzdali úctu. Téhož 300 kopiníků vypadlo branou skockou, harcova vše po nějaký čas vraceli se bez patenějšího výsledku. Velice prospěli obleženým zprávy, jež přinášel přeběhlec, který nedaleko bobří věže blíže padacího mostu k hradbám se přiblížil. Jisa trápen a odpovídaj jak otázkám jemu kladeným vypověděl, že mají Turci 400 děl a sice na Dunaji 10 velkých bořících kusů, 30 zdélí a 40 nasadů dunajských čludů. Všeho vojska i se sá škodníky se připočítá na 300 tisíc, velbloudu 22 tisíc kusů a tak dále. Týž podal nyní zevrubné vysvětlení o podkopech založených po obou stranách brány Korutanské, o nichž neměli dosud ni žádné vědomosti. Nemajíce totiž Turci před Vídní dostatek hrubých kusů obléhacích, podkopávali dlouhými podkopními chodbami zdě městské. Jeden takový podkop byl vlevo od brány Korutanské, druhý vpravo ku klášteru svaté Kláry, a měšťanskému špitálu. I hned jeli se obležení na obou těch místech dělati proti minám tureckým protipodkopy, podpírající je kládami a trámy, aby ve případě rozstřelu ze spadla na venek a sutiny znesnadňovaly nepříteli náběh. V odměnu za pravdu svědomitě pověděnou obdržel týž přeběhlec od podního maršálka z Rogensdorfa doživotné zaopatření. Bylo pak ještě tého švecera s obou stran způsobeno silné střílení. Ne 2. října se objevilo patrně jakýmsi štěstím pro Vídeň. Byla se objevilo patrně, jakým štěstím pro Vídeň byla vzácná výpověď přeběhlíka. Kdyby nebyl vyzradil úmysl přátel, rozhodná rána mohla stihnout i město neboť sotva na hodinu předtím, než nepřátelský podkop k výbuchu připraven být mohl, byl nalezen a vybráním doutňáku i prachu z komory podkopu zkažen. Z předměstí před skotskou branou postupoval hradbám Bek Smederevský, Mohar Mohamed Bek a ze šarvátky odváděl deset zajatých a odnášel kořist třiceti uřezaných hlav. Ne 3. října harcovníci harcovali kopiníci z Turky a zahnali je odtud. Korutanská brána, jakožto malý můstek padací před ní, byly zapáleny, někteří janičáři poraženi a jeden turecký setník byl zabit. Raněných bylo asi 20. Po celou noc pršelo a po celou noc trvalo také střílení, takže obsádka očekávajíc noční přepadení ve zbraní stála. Než 4. října zničili Turci trvalou a prudkou střelbou svou, svou cimbuří věže Korutanské, načež ustali obráncové zvěže stříletí, ač zhotovena nahoře nová dřevěná předprseň na místo zbořeného opevnění kamenného. Ježto se báli v obležené Vídni nejvíce podkopů tureckých, bylo všude tam, kde se jich domníváno, zvláště u brány Korutanské a u hradu proti ním kopáno a v podkopech rozestaveny nádoby vodou naplněné a bubny, aby hned bylo poznáno, bylo sebe menší otřesení způsobené kopáním. Podkopníci z obou stran pracující přibližovali se k sobě pod zemi častěji až na půl sáhu, a slyšeli vzájemně zcela zřetelně klepání a kopání. Snažíci se, se oblehatelé podkopati podkopy svými zdě městské, metali též ohnivé šípy na střechy, aby je zapálili. Chtějíce Turky častěji poplašití a nedopouštějíce, aby se bez odporu usazovali ve předměstích, podnikali tehdy až Čechové, Němci a Španělové denně výpady solní branou v četách nestejně silných, někdy 30, 40, jindy 60 až 100 mužů čítajících, se přitom až do vinic před skotskou branou, výsledek těchto podniků snad dobrovolných nebýval vždy stejný. Několikrát si se nad Turky zvítězili, často ale byli z části potřeni, z části zajati, ani Turci skrytí v dírách zbořenic na ně vyrážení. Ne 5. října oblehací práce Konány nyní v míře ještě rozsáhlejší. Begové, Smeredevský a Bosenský obdrželi rozkaz se všemi svými spáhy při ku pracím podkopnickým. A tindři, tedy harcovníci a paliči, museli snášet žebříky ke stečení a otypky chrastí k vyplňování příkopu. Podobá se ku pravdě, že obležení nebyly bez spojení s táborem tureckým, neboť jak velkovezír se ocitl u jedné baterie, zasypávali ji kulemi z kartounu. Téhož dne přibyl do tábora tureckého učený přítel zápolského Šimon Atinaj Literatus, aby sultánu holdoval. Pro vyhledávání podkopu tureckých i zvenčí a vypuzení janičářů z osazených předměstí připravován od obližených valný výpad. O 6. hodině večerní schromáždil Falckrabě Filip všecky hejtmany, tedy i české, aby metali losy o to, které praporce příštího dne výpad podniknouti měli. Za pluku Velzova, Reichschachova, Gocmanova, Verdenauova ustanoveno po čtyřech praporcích Čechů, Španělů a jiných knechtů nejmenovaných k pěti praporců. Podle neurčitého znění této zprávy nelze jasně stanovit i počet všech praporců vypadnuvších vůbec. Zvláště pak se nemůže povědět, kolik Čechů se zúčastnilo výpravy. Jen tolik, lze předpokládat, že nikoliv nevytáhli všichni vojinové pluku Brandenstejnova, poněvadž byl, byl bydán, poněvadž byl by vydán býval. Tuším, že podle zprávy podmíněné, zmíněné, snad asi dva praporce české vyrazily. Dne 6. října. Dle původní dispozice měli za noci před jítrem dne 6. října Táhnou ti jedni dole příkopem, druhý nahoře krytou chodbou, odebrány solné ku hradu a k bráně korutanské, kdežto jeden praporec stáhnoucí k svatému Oldřichu u Pany Marie Utěšitelky na Maria Trost a odtud ku klášteru bosáků. Tam měli janičáři zaskočiti a zezadu je napadnouti. Avšak pořádku toho šetřeno tak málo a opoždění bylo při zdlouhavém pochodu tak značné, že se boj strhl za bílého dne, ani se záloha podařila. Nedosti na tom, že janičáři hlukem upozornění byli pohotově, i v táboře tureckém vybursováno vojsko všeobecným poplachem, načež odevšad spěchalo proti smělým vojsku křesťanským. Když pak někteří vojínové vedoucí, vidoucí náhodnou náhodou, náhodou náranou přesilu tureckou a přípraví jezdců tureckých a na kuň sedajících, hlasitým pokřikováním upozorňovali své druhy na toto nebezpečí, napomínajíc se, aby se lépe sešikovali. Zalekli se ti to myslíce, žeť to výstraha před nepřítelem, který chce na ně uřeřit ze zadu a zaskočit jim zpáteční cestu k městu. I obrátili se tedy šiky křesťanské u velikém zmatku a nepořádku i s nemalým chvatem na útěk, přičemž tlačenicí svržení někteří do příkopů, když dílem ruce i nohy polámali, dílem se utopili, takže ztráta obsádky vídenské činila asi 200 mužů. Marně volali ze hradeb soudruhové, aby prchající byli pamětliví ctilan z knechtů marně napomínal i prosím, he, prosil hejtman Wolf Hagen, v jeho praporci též někteří Čechové sloužili, aby se zastavili a nepříteli odpírali. Ve vřabě obecné jeho hlas zanikal, až jest obklíčen a s několika poddůstojníky a vojiny v kostele svaté, svatého Martina porubán. Snad padli s ním i někteří druhové čeští, ač o tom zpráv není tělo jeho přeneseno do města a zde stně pochováno. Budíž tu zmíněno o chrabrém bojovníku českém, který nepříteli patrně velmi statečně odpíral. Vypravuje při dní 6. října o příbězích těchto paprocký dokládá v diad toto. Pána z konštátu zbroje přední kus prostřelen, ale jemu nic nebylo uškozeno. Konečně Lomos stával se tak děsným, že i Turci z Jati Hrůzou začali prchati. Po chvíli ale dotírali tak zblízka na hradby, že museli halapartnami, palcámi, palcáty a jinak odháněni býti. Je nám ještě zmínit se o jedné podrobnosti pro účast Čechů v tomto velikém výpadě velmi důležité. Ačkoliv totiž ze všech starých zpravodajů jediný štern z Labachu, a to teprve ve druhém vydání spisu svého, praví, že útěk byl způsoben křikem Čecha jednoho, kterýž pak prý poznal velkou Turku výhodu. Uznal přece Hammer hned za dobré nejenom přidati se k tomuto osamocenému mínění, ale brž při ostriti ještě výrok svůj. Štern dí ve svém prvém vydání jenom a že to bylo že to bylo jenom volání jednoho strachu, je to překladám z Němčiny, tady je staro Němčina psána. Týž Štern dále dokládá, že 18 tisíc tureckých jestů se chystalo zaskočití obráncům výdeckým cestu k solné bráně a zajatí Hammer však, který je přece jenom ze Šterna, v té příčině čerpati mohl praví, že prý z pokřiku jejíž bezecný Čech buď ze zbabilosti anebo ze zrady učinil, zástup na útěk potupný se obrátil. O zbabilosti aneb o zradě se tu Štern z Labachu, který první a poslední ze známých nám současných zpravodajců, Samo jediný domělého původce útěku Čechem býti pravý, ani slůvkem se nezmiňuje. Ba, že vůbec obránci víně unikli a zachránili se, řízení božímu přičítá a tudíž za štěstí pokládá. Pokud tudíž nebude dokázáno, že má hamer pro své tvrzení věrohodného světka, musí se přídatek o jeho zbabělosti anebo o zradě vojina českého pokládati za stylistické vyšňoření, za výrok neuvážení, zkrátka za naštění. Dle Frančiskýho se prý, vlast, se prý vlastní původce pokřiku velice omlouvá předstíraje, že se jen snažil o lepší sešikování spolu, Snad se tak skutečně pokřik stal za prvé pečlivosti, třeba ne tím pravým vojenským obyčejem. Měl to učinit jiným obvyklým způsobem. Z Franciskyho který již podává, podává je zároveň mínění jiných spisovatelů. Příběh ten důkladně a kriticky objasnil, by tedy vysvítalo, že původce pokřiku, upozornící původně na hrozící obklíčení, později se omlouval, Jakoby byl vyzýval k lepšímu sešikování. Byl tudíž u vyšetřování, ale zajisté uznán nevinným, a aby se zpráva o jeho odsouzení byla musela zachovat. Eee, o tom je opět poznámka pod čarou, že ten údajný Čech to měl ovšem uči, učinit i potichu a lepším způsobem. A původně asi opravdu upozorňoval, píše právě ten, ten spisovatel Franciskiny, na hrozící zaskočení, ale později se vymlouval, že pečoval o lepší sešikování. Ortelius praví o téže věci, že udatně vše, museli ustoupit i přes sile a výhodě Turkův. Láveklan dí, že se museli obrátit i pro náramnou, náramnou výhodu Turků. Pesel zase píše, zase je to německy, tak to nebudu číst, že museli prý sounoti před přesilou a výhodou Turků, jinak by byli, jak prý se potom dozvěděli všichni rozsekáni. Ge Gezau míní, že nevěděl, odkud pokřik popři pochází. Takže to byl ten Gezau, to byl účastník té bitvy. Ať to byl již Čech nebo nečech. Původce pokřiku přece nikterak nebyl jediným původcem nezdaru onoho výpadu, důmyslněho, důmyslně osnovaného, ale hned z počátku loudavým provedením a přílišním opožděním pochybeného a proto zvařeného. Ani nezřízený útěk nebyl výhradně jeho vinou. Ani vojínové mohli ústup z spořádaný beze zmatku nastoupit, že k nezdaru něčím přispěl nelze popírati. Naproti tomu sluší však rovněž připustit i dobrý úmysl při výkřiku a vojín, ten vedoucí hrozné položení křesťanů, bezmála obklíčených, chtěl druhy zachránit. Pravda, zahynulo 200 basnat i dokonce 500 vojín. Avšak uvažme jen situaci, kdyby nikdo nebyl spozoroval hrozící obklíčení, tuď by bylo zahynulo snad všecko vojsko vypatří z města. A tu běželo tedy o dobrou třetinu veškeré obsádky Vídně, kterou po ztrátě osm tisíc mužů sotva bylo lze uhájit. Pochybenoť, tudíž hlavně co do způsobu a kázně vojenské, u tehdejších žolnéřů nevelmi přísné. Důvtipný a bystrý ten bojovník neměl i hned nepovolaně, nepovolaný hlučně rozkřikovati své pozorování, a nóbrš příslušnému náčelníku přiměřeně v soukromití věc oznámit. Ale jinak byl zajisté i útěk menším zlem v nahodilé situaci. A jen tak bylo lze zachránit i dobrou třetinu obsádky vídeňské. Závěrem podotýkáme, že za prvé není dvěma svědky dokázáno, že původce pokřiku byl skutečně Čech i zdá se, že to později pomluvou rozšířeno a sám Štern z počátku v prvním vydání nic podobného nevěděl. A za druhé, ať Čech, ať nečech, porážku nezavinil, než toliko zmatek poněkud zvýšil. Za třetí, Zachránil vojsko vypatří, to je dobrou třetinu obsádky před jistou záhubou. A za čtvrté, jakkoliv způsobem nevojenským, tak za páté nebyl uznán vinným, jež to nebyl potrestán. Bylo nám šíře promluvití o předmětu tomto, ani Čechové se výpadu nezdařeného zúčastnili, Veškeré relace jemu, jakožto podniku všech podobných důležitějšímu, věnují mnoho pozornosti i místa a poněvadž tu obviněn, ač jen z jediné strany český bojovník nedůvodně ze zbabělosti, aneb dokonce ze zrady, což líčením a výslechem vrstevníků výše položeným naprosto jest vyvrácen. K polednímu téhož osudného 6. října zdvihl se nový hluk. Nepřátelé svážili na velbloudech dřívých hrasti a réví ku příkopům městským. I domníváno bylo, že chtějí příkopy vyplníti a hnáti útokem, kteréžto obavy se však nesplnily. O páté hodině spoledne způsoben nový poplach střílením a kopáním, takže očekávali zase útok. To se opakovalo ještě i o půlnoci takže museli knechti po celou noc až do 8 hodiny raní následujícího dne na svých stanoviskách pořádku držání býti. Dnes 7. října. Sotva byli propuštěni. Tu hned zase mezi 8. a 9. hodinou volání mocným poplachem na místa stráží. Turci udeřili na dvě bašty a zdě naproti klášteru svaté Kláry. Tam byli se hmotným rachotem v délce 13. sáhů zdi prachem roztrženy. Nemalou posilou mravní byly obleženy mlisty, těšící od krále Ferdinanda a od, od falzhraběte Friedricha Bavorského donesené o půlnoci a blízkou pomoc slibující. Lansknechti z radosti nad tou zprávou potěšitelnou stříreli a ohňostroje zapalovali. Kopiníci si tehdáž přáli, aby příště nebylo hned tak rychle troubeno i bubnováno na poplach, se na nedostatek hrubé střelby v táboře tureckém a na výšku zdí. Také turečtí vojevůdci viděli potřebu po bojovnost mužstva svého, pročež zvláště oddílům azijským vyplácen stodenní žol. Za následující noci ze čtvrtka na pátek Soliman obávaje se výpadu, Seděl po celou noc na koni se všemi svými paši a jízdními četami. Ne 9. října spoledne o třetí hodině vyletěli vpravo a vlevo odebrány brány korutanské, dva podkopy do povětří. Na levé straně věže korutanské, ve stranu k baště Eka Z Rajchacha. Zel průlom tak široký, že se jim 24 muži řadou postupující v úplném pořádku hnáti mohli. Na pravé straně ke bráně hradní ode dvora sotla tak daleko, co by kamenem dohodil. Tak tam prolomili Turci rovněž prachem díru, déli dvou kopí. Turci proto třikrátem hnali útokem, ale byli po každé odraženi. Tento prvý, třikrát obnovený útok byl za celého ležení nejkrvavnější a nejsrdnatější. Válečným pokřikem urá! Vítali kopinici útočníky. Hrabě Mikuláš Salm, Jan Kocián a ostatní obránci, z nichž také Kašpar Říčanský, statečně odpírali nepříteli. Někteří španělové i jiní knechti spadli zároveň ze jídolů, dolů, jiní vyletěli s ní do povětří, zase jiní vržení bez poškození do příkopu a neb do města. Podkopy turecké byly by způsobily ještě větší škodu, kdyby nebyly obráncové při protikopání z nich vyňali 8 tun prachu střelného. Za útoků tureckých trvala na hradbách ustavičně palba z děl. Stříleno z kartoun a hadic do turecké jízdy s takovým výsledkem, že jezdci i koně lítali do povětří. Z radosti nad útoky šťastně odraženými, jakož i k dalšímu roznícení srdnatosti, zaznívala veselá hudba z věže svatoštěpánské a z náměstí před klášterem svaté Kláry, kde hlahol polnic a kotlů polních Mísil se tu se zvukem pozounu a šalmějí, bubnů a píšťal. Soliman, naproti tomu nevrlí, po třikrát opakované útočení a obávaje se nového výpadu, rozkázal Janičářům a vojsku azijskému, aby stany své ohradili příkop. 10. října rozhostil se klid v táboře i ve městě. Velkovezír jel koňmo provázen ode všech agů k sultánovi, aby jemu prokázal úctu svou. Dva podkopy turecké byly od obližených odkryty a zničeny. Ne 11. října povalen opět výbuchem kus zdi na straně u korutanské brány, čímž průlom více rozšířen. Begům z Janiny a Valony, Luftimu a Sulejmanbegovi Begovi dán rozkaz, aby hnali útokem. Trojí Útok jejich odrazili hlavně Vilém z rog Rogendorfa, při něm šlecht mladý šlechtic Sleský Karel Kiehlschmarz a ex Reizech z Reichacha. Mladý hrabě z Oettingen, popálen ohněm, který chtěl vrhnout i lansknech jeden na nepřítele, ale při životě zachován. Dvanáct mrtvol tureckých naplnilo průmlom po ukončení boji. Dne 12. října mezi 8. a devátou hodinou předpolednem sesul se, roztržen a pobořen by výbuchem podkopu, velký kus zdi mezi branou Korutanskou a Světniční u věže Hektora z, Rajšaša, z Rajšacha, na Češ i hned následoval krátký, ale prudký útok Turecky. Ve průlom se postavil hned praporec Španělů. Bylo viděti z věží města, která k Pašové a Begové zezadu doháněli Janičáry a Asaby pro chabost jich klacky i šavlemi k útoku. Také bylo lze pozorovati, že na několika místech zdí městských prach se vzňal, aniž se podkopané odsti Turků zdi se sypali. Zuřivý ten útok netrval dlouho, avšak se sutí zdi a útok na průlom toho dne se ještě opakovali. O třetí hodině spoledne učinil poplach ve městě bubnováním pro pěchutu, troubením pro jízdu, přičemž voláno rychle, rychle, rychle. Ještě u Korutanské brány mezi oběma již otevřenými průlomy opět rozvalenku kus zdi minami, při něm čtyři pěšáci spadli sebou dolů, ale jenom tři zachránění. V té chvíle rozběhli se Turci k útoku, od něhož však brzy upustili. Ještě jednou, a to o sedmé hodině večerní, při nejkrásnějším svitu měsíce, vyburcována obsádka, avšak bez dalších následků. Vidouce útoky své odraženy, i pozorující nechuť vojska, jež muselo být jim donucováno být k bojím, schromáždili se u velkovezíra Ibrahima v tureckém táboře Begové z Rumélie k válečné poradě. Tu i uvažovali pokročilý čas roční a strach před hladem, jež to nebylo z dostatek postaráno o zásobování vojska. Již tři velké útoky byly podniknuty, a při každém se Turci třikrát rozběhli na hradby Vídeňské, čímž zadost učiněno válečnému zákonu islám. Byloť proto usneseno, že se má pozejtří ve čtvrtek ještě jednou hnáti útokem, v případě pak nezdaru se má odtáhnouti. Janičáři obdrželi tehdy neobyčejné útočné, tedy žold za útočení, to je každý po tisíci asprech, dle tehdejšího mincovního rázu 20 dukát ne 13. října. Den uplynul sice bez útoku, ale ne bez výpadu a vydatného zbrojení k novým bojům. Hlasatelé procházeli celým táborem tureckým, hlasitě se, že příštího dne bude podniknut útok a slibujíce veliké odměny tomu, kdo první sleze hradby. Sám Soleiman sedl na kůň a prohlížel podkopy i průlomy, z nichž mimo dvě díry vpravo od brány korutanské, ve stranu ke Svaté kláře, také průlom vlevo od téže brány, ve stranu brány světničné, úplně se hodili k útočení. Uznává je sultán, že jsou zdi k útoku dostatečně prostříleny a projevuje nad tím svou svrchovanou spokojenost rozkázal připravovat se k rozhodnému boji. Turci se zhlučovali ve spáleništích předměstí, obráncové stály sešikováni na hradbách. Kopání a střílení z nepřátelských baterií trvalo ostatně po celý den. Naštěstí bylo opět šest tun prachu střelného, jimž korutanská věž měla být vyhozena, objeveno a vybráno. Několik dělníků bylo sice zastřeleno, ale z největší části Turci domy přestřelovali. U svaté krále, kláry deštily, kule a šípy. Zatímco Čaušové provolávali v táboře odměnu za dobití hradby a kusy turecké řměly neustále, vyžádali si Pavel Bakič a Jan Kocian na Falskraběti Filipovi a Starohraběti Salmovi dovolení, aby směli s lehkou a těžkou jízdou k Nuzdorfu vypadnoutím. Bakič vyslal svého podplukovníka vpřed, aby zdánlivým útěkem přilákal Turky až k Vinohradům, kdež Bakič ze zálohy vyraziv jich mnoho pobyl i zajal. Ku příkladu Holiče Ibrahimova, který byl pak draze vykoupen. Zajatci vypovídali věci nad míru důležité, která k prý dne minulého na divanu usneseno, že se má ještě jednou hnáti útokem a potom odtáhnouti, protože hrozí zima a hlad, ale i král Ferdinand i císař Karel V., jak se praví, táhnou vídni, vídni na pomoc. Dne 14. října nadešel 24. a poslední den obležení. O 7. hodině z rána zazníval z tábora tureckého hlučná hudba, zvuky šálmějí a suren, což jsou zahnutý trouby, výření velkého bubnu válečného, rachocení a dunění střelby měli zaplašití ochablou, ochablost, kleslou u turků, mysl, povzbudití, zmužilostím jim dodávati, ve tři šiky byly scháněni turečtí útoční, avšak bojovnost se již nevracela. Marně stály za těmi třemi proudy vel, velvezír Ibrahim Paša Begerbek, Anatolie i Agajaničářů z Holí, Kijem a Šavlí. Nedovedli jich donutit k náběhu. Raději chceme, reptali Turci, padnouti rukou svých vojenských náčelníků, než zbraní nepřátel. Teprve k polednímu, kdy u Turku zároveň čas modlitby a vyznání k boji provolávali, a v tu chvíli dva podkopy vpravo i vlevo od brány korutanské vyletěly, rozuřil se krutý boj do druhé hodiny z poledne trvají. Třetí podkop, čelící proti hradu, byl odkryt i zmocnili se ho tu objevitelé jeho 26 tun prachu. Tuším, že i tehdáš k zesílení obrany na jižní straně Vídně i čeští obráncové ze šestého kvartíru z části sem byli povoláni. Stávalo se vůbec někdy, že při hlavním útoku mužstvo ze všech kvartírů, tedy z Českého, táhlo ohroženému místu na pomoc.